Tak nejdřív, jestli mi řekneš, proč tady jsme dneska. Tak hlavně my jsme dneska rádi, že vlastně nám tady budou poskytnuta tahle hala vlastně nafukovací, kde vlastně krytá od pana Dámce, předsedy plážový kopaný. A jsme velice rádi, neboť jako vyšlo nám, že Viktorka Žižkov, která začíná v plážovém fotbale, tak vlastně to byla pro ní premiéra. Takže jsme využili vlastně, že jsme udělali přátelský přípravný utkání, který netradičně už takhle v zimě jakoby zahájili jsme. Je to vlastně pro Teplice je to příprava na ligu. A co se týče Žižkova, je to příprava na kvalifikační turnaj, který čeká koncem března a v případě, že vyhrajou, tak budou účastníkem první ligy, což si myslím, že vyhrajou. Takže vzhledem k tomu, co jsme dneska viděli, takový výsledek vyrovnaný s týmem, který už existuje od roku 2011 a trojnásobný účastník ligy mistrů a tak dál. Myslím si, že Žižkov má budoucnost před sebou a jsem jenom rád a vítám takhle tyhle možnosti a děkuji všem stranám za to. Okay. A jak teda hodnotíš krátce to dnešní utkání? Tak myslím si, že od Teplice čekalo víc, i když hráli hezky na oko, určitě se od nich čekala výhra. Takže pro mě výkon Žižkova je hezký překvapení, protože nemám na to slov, kvalita tam byla, takže vzhledem tomu, že někteří dokonce prehráli poprvý plážák, tak super. A do nacházející sezóny cílíte na Final Four? Tak to je přání právě, že třeba se tam i potkáme s tou Viktorkou.